Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jarmila Klímová. Paní Jarmila Klímová, lékařka, původně vystudovaná psychiatrička. Ano. Ale dneska se věnující především psychosomatické léčbě. Ano. Nebo řekl jsem to správně? Řekl jste to moc hezky. Psychosomatické. Psychosomatické. To znamená, já když k vám přijdu, že mě je blbě, tak... Nebo to jak blbě? No, celkově. Hodně blbě. Dejme to, no tak jinak bych vám nešel, tak přece, když nebude středně blbě, to si proč léčím sám. Ano. No, a dejme tomu, že mě je hodně blbě, přijdu k vám a vy se začnete zaobírat vlastně těma příčinama. Příčinama. Proč mě je blbě? Tak. No a tak to každý doktor. Ale ta vaše metoda je trošku jiná, ne? Já nechci být vošklivá tady k některým kolegům, lékařům, ale ono ne každý doktor. Dobře, tak slušnej, dobrý doktor. Slušnej, dobrý doktor. Mě bude vyšetřovat, tak. Ptát se, kde mě co bolí, co jsem sněd včera. Tak. Jestli jsem něco nepil, nebo nespat někde a takový. No, a já a se... u vás třeba, a kdyby se, jsem já přišel? Já se ještě taky budu ptát, kromě toho, co jste sněd a nesněd dobrýho a kdy a kde a s kým, tak třeba taky... Jak se vám teď v životě daří nebo nedaří? Mm-hmm. O čem teď ten váš život je? O čem je můj život, byste se zeptala, jo? No, tak... A jakou čekáte odpověď? Nejlepší je nečekat žádnou, protože nejhorší je něco předpokládat. No, promiňte, a co vám tak odpovídají lidi, když řeknete, o čem je váš život teď? Oni jsou ty, co jsou hodně zaskočený, tak začnou říkat, ale mě nic tak hroznýho není, mě nic tak hroznýho netrápí. Já říkám, no, nemusí vás trápit něco hroznýho. No. Ale žijou nějaký svůj příběh. A no a když vy nás... řeknete, o čem váš život je, co vám tak některý odpovědí? Začnou často mluvit o tom, co je teď pro ně aktuální, co je teď pro ně důležitý, čím se zabývají, co je trápí. Aha, protože když jste říkal, že... se ten doktor ptá po té příčině, tak to je to, co hledám já v tom psychosomatickém kontextu, aby jsme našli tu vzájemnou příčinnou souvislost mezi tím mentálním vzorcem. No, začíná být hodně komplikovaný teď, ale... Hele, a teď to se mnou bude těžký, jako jo, a vy budete... Nebude. Ne, já vás poprosím o jednu laskavost. Tak, my si pomůžeme tím, že když já začnu být komplikovaná, tak vy mě vždycky stopnete. No, to já dělám výborně, vždycky, ale... Výborně, počkejte, dejme tomu... Ale tohle dopovím, jo? Jo, tak. Ty zase stopnu. Já jenom nejste v ordinaci, jasný, jo? Vy jste nemyslela, ale že tady budete tam, přednášet jenom vy? Já tam mám docela podobný, takže... Jo. Takže já hledám takovou tu souvislost mezi tím, jak vypadá ten životní příběh a co je v něm třeba těžkýho nebo špatně a jak se to promítá vlastně na ten displej toho těla. Jak to tělo zrcadlí. Dobře, dejme tomu na displej, vozve se mi koleno. No. Jak vám přijdu a řeknu, koleno v hajzlu. Tamhle pan Imrich souhlasně kejvá. A teď vy řeknete, o čem je váš život? Já řeknu, no o tom koleni. To je docela chudý život, když je jenom o koleni. No proto k vám jdu, že mi to zničilo život. Že? Se nedivím, že vás to bolí. Já jsem žil v ideálech a najednou koleno, řák ho a žiju jenom tím, že je belhačka. A takže... že zrovna vás napadá koleno, no, to mi připadá docela zajímavě psychosomatický, protože třeba v tom našem kontextu, té symboliky, víte, o čem jsou kolena? Ne, nevím, nevím. O pokoře. O pokoře? No, tak to já bych byl, to vaše tak se bál téma. Z baráku. Počkejte, jak to je kolena bolej toho, kde je pokornej nebo nepokornej? No. Jako to je odklekání, ve smyslu plus mínus. Kolena se ozývají někde tam, kde zkrátka téma pokory je v tom životě toho člověka nějak důležitý se na něj podívat. Ať už je třeba pokory příliš... To vypadá, že hodně starých lidí zápasí s pokorou, ale... Hodně starých lidí zápasí spíš... Spíš zápasy s obezitou, než s pokorou. Jo. Dobře, ale já to dal jako příklad koleno. Jasně. No.
Tak ale... dáme jiný, lepší. Dáme jiný. A řekněte mi, co tak symbolizuje, abych si trošku vybral. Já bych se chtěl zeptat pak na to další právě v rámci té psychosomatické léčby. Ale koleno je symbol teda například problematiky, pokory a podobně. A další třeba. Tak my v takovém tom základním, nejobecnějším rámci umíme udělat jakousi mapu emocí, protože víme, že emoce nám nesídlí v mysli, v mozku, ale oni sídlí opravdu v těle. Není to nic nadneseného, není to žádná básnická licence, je to tak, jak říkám. A v takovém tom obecném rámci my třeba víme, že tady v této oblasti sídlí úzkost. Tady. Ano, tam se nám to sevře, že? Tam se nám to sevře, výborně. No, už jedeme v té terminologii, že je to dobré. No, akorát já nemám ordinaci, no. A nechcete si ji otevřít? Já si možná otevřu. To bude dobrý. Já vám budu dělat supervizora, jo? No. Dobře, tak tady máme úzkost. Potom v té širší, jako třeba co je zobrazil celý. Ne? No, tady dole. Tady zase dole buď máme to jako superbonus. Buď je to dobrý a nemáme tam spokojenost, ale máme tam bezpečí. Tam je bezpečí, tady bezpečí. Hle, a nebo naopak, když je něco špatně, tak tam sídlí ohrožení. Ano, ale bříško je co? No, buď bezpečí. Anebo ohrožení. Podle jo, tak toho... já myslím, že jste níž. No jak kdo? Já myslím, že to je bezpečí ohrožení. A ono je to bezpečí ohrožení a tady je co? Jak u koho? No ne, tak tady máme bezpečí, ohrožení, pokora, úzkost a tady? Moc? Moc? Já myslel moč. Oni nám do toho furt bouchají. No. Moč anebo bez moč? Moč anebo bez moč. Tam je moc, jo? Mhm. Uh-huh. Pane, jo. Taková ta trochu patologicky uplatňovaná, ale to zase není potřeba. Jak tím... patologicky? Když není uplatňovaná tím takovým tím tvůrčím způsobem, tak většinou pak bývá uplatňovaná takovým tím náhražkovým způsobem. Jo, takhle. To nevíte? Čili když nenapíšu báseň, toužím jaksi... Já si to tak jako vykompenzuju někdo. Jo, jako... čili je to pro chudáky podle vás. Takový nevyžilý intelektuálně nebo tvůrčím způsobem. Jo, takhle. To šlo hodně dolů teda v mých očích. Vy jste si začal. Čili když budu... Já jsem začala tady, vy jste klesnul. Ne, tak dobře. Ale tak já jsem si to chtěl vysvětlit s váma. Jo. No a pak už jsou ty kolena, tam už jsme dál, byli. Nebo už a tak ne, no tak ne. Je tam, kde pokračovat? Ježišmarja, to no, můžeme. A no. Budeme pokračovat něčím vznešenějším. Tak vznešený. Tak na co je tak vznešený? Tak tadyhle třeba, co máme vznešenýho. Tady. No. Oba ku podivu teda stejně. No a co tam máme? No. Ano, to prsíčka. A pod tím? Pod prsama? No. Tam mám kosti. Buch. Co? No srdíčko. Jo, srdíčko, no, mám no. Tam taky. No jich tam neměl srdíčko, jak tady nesedím, jo? Srdíčko tam máme, srdíčko. No. A co sídlí v srdci? Co sídlí v srdci? No, co sídlí? To nevím, co sídlí v srdci. Vy, který tím vždycky jako se snažíte okouzlit. Jako tam jsem a tady už nejsem třeba. Láska. No to je jasný. Jasný, no to je jasný. To já mám ve obou chlopních. Ve obou. Láska, no a to je symbol, že to no. Se mám tě v srdci a tak to je no, tak... ale ono to ta lidová slovesnost docela dobře jo. Jako respektuje. Dobře, to, jak to čili, v tom ale jak souvisí třeba infarkt s láskou? Když je někde ta láska nějakým způsobem třeba vyplejtvaná, nebo zraněná, nebo ohrožená. Dobře, no ale... To je hodně obecný, já vím. Jak dlouho to trvá od zranění k infarktu, že jo? Různě. Se rozejdu? Různě, podle vlastně míry toho, jak moc je to zraňující. Pro někoho je životní láskou třeba práce. Aha. Známe lidi, kteří odejdou do důchodu a rok potom z ničehož nic, jasně, najednou bůh a infarkt, jo. Divný, to bude náhoda, jasně. Aha. Jo. Konečně má volno a bůh ho, že jo. No. A teďko třeba zjistili jste už někdy, že někomu ničí orgán třeba partner nebo partnerka? Jasně. Jo, děje se to. Co ničí? Jde o to, jak se chovají. No ale co za takový příklad byste mohla jako říct? Ledviny. Co třeba muž ničil? Ledviny.
Ledviny. Ledviny jsou klasický jako, orgán. Pije, on hodně. Ledviny jsou takový klasický orgán, do kterého, kde vidíme, tam se projektuje, ledviny jsou párový, no. Takže symbolizují taky v sobě tu párovost, a když je tam nějaká velká nerovnováha v tom partnerství, jeden jako hodně třeba s dominantním způsobem likviduje toho druhého, tak my to často právě vidíme na chronických... Takže mu jedna ledvina odejde tomu slabšímu. A silnějšímu nic nehrozí. Silnějšímu naopak, většinu... tomu se udělá malá třetí ledvina. A takových tady běhá, že jo? Ne. Nebo třeba často vidíme u dlouhodobých těžkých gynekologických poruch ty ženy, které žijou v takovém tom partnerství v tom tyranským, tak tam jsou dlouhodobý potíže. Hmm. I neplodnost je součástí takového obrazu. I u mužů, když to znamená, obrácení. Znamená, když je tejranej, tak je neplodný. Jasně. A třeba tejranej vlastně matkou. No ale přibývá neplodných mužů. Přibývá. To jsou čím dál víc tejraný zřejmě. Ne, nejsou. Oni nejsou až tak moc tejraný, já si nemyslím. Oni jsou spíš ohrožený jako takový. Jako druh vůbec, jako jo? Druh vůbec. Jak mě psychosomaticky vysvětlíte, že oni umírají tak dřív než ženy? Třeba je rozjařený, šťastný, všechno najednou prázdno je mrtvej. Prázdno je mrtvej. To teď úplně nevím, jaký krátký vysvětlení, který by se nám vešlo sem do toho pořadu, dalo říct. Já vám to řeknu trošku jinak. To, že jsou tady ty muži nějakým způsobem opravdu hodně ohrožený, já vnímám jako velký malér. To já taky. No, to máme stejně, hele, to je dobrý. No, já to mám o to horší, že se cítím osamocený. To, ale my se taky budeme cítit osamocený, no, když vy nám tak opadáte. No ne, to opadáte, se cítíte, to tak je. No, já se ještě naštěstí se necítím. Ale teď jsem natočil výbornou reakci, no. Furt jste chtěli ty komunikativní, jemný, umytý, učesaný, a tak ty metrosexuály máte. To je ono, a to je ten malér, že jo? No, jsou něžní, protože... komunikativní, ale v sukni už skoro. Tak. A to je vážně malér. No to je malé, protože na jednu stranu ta ženská mafie do jisté míry vlastně masíruje ty muže těmi protichůdnými požadavky. No, to citlivé, že jo. Zároveň tvrdý, musí dělat ty prachy. Na teď, jak ty chlapi to mají dát dohromady, že? Tak on umře. Tak on radši umře. Já se mu nedivím. On je tak bezradný, že lehne. No dobře, ale ten trend toho, že teď jsou ty kluci učesaný v pastelových barvách, komunikativní, něžný, křehký, malujou, zpívají všecko, akorát jsou neplodný, takže kam to dospěje jako? Nebo jak to psychosomaticky léčit třeba a udělat z toho metra už je normálního chlapa? Když chcete psychosomaticky léčit ten jev, tak vy už se ptáte na jev, který je společenský. No. Ne, tak tam já jako jeden doktor jako těžko vyléčím, no, tady planetární vývoj. Ale byla by tam nějaká pomoc třeba trošku pochlapit nějakého chlapa? Jednoho? No, psychosomaticky, no. A tím jako nezvratneme... Ne jednoho, no, ale to nevím, no, tak jednoho, že... jo. Jo, a co bychom mu doporučili? No, podle toho, co ho trápí, že jo. No, že je úplně proměklej takovej celý. Prostě se rád češe, barví si vlasy, uvažuje mortěnce. A teď jde o to, jestli mu to dělá... Ale není to homosexuál. No jasně, a teď jde o to, jestli mu to dělá dobře. Ne, on je z toho zoufalej, dejme tomu. Co bychom mu nabídli jako léčbu? No, abych se ho asi nejdřív zeptala, před čím tak zoufale utíká, že musí dojít do takhle zoufalých konců. A pak bych s ním začala pracovat na to, aby mohl jako probourat ty svý strachy. No, on by vám řekl, že je rád, že je krásný. Když je rád. Sorry, jeho volba. No já vím, no, ale takhle ty chlapy mít nebudeme, jako když řeknete sorry, jeho volba. Jenomže nikoho nemůžete léčit proti jeho vůli. No nenápadně nějak, že by o tom nevěděl. Nenápadně takhle ze spoda trošku poléčit. No, že by o tom nevěděl. Ne. A jaký je problém u žen? U mužů to jsme si také definovali, tak ženy se taky posunujou. Oni se trošku posunujou zase... Jakoby k těm mužům bych řekl. No, ono to jde takhle jako nějak jako blbě přes sebe, že jo? No. A ono to, ženy že... mužněj. Ne. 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 Ženy neadekvátně tuhnou. Tuhnou. No chlapě, pro mě klej, žena je tuhá. To není o mužnění, jako. No, to jste řekla přesně. No. Žena je tuhá. Žena je tuhá. A teď, co když vám třeba doma tuhne, jak to psychosomaticky změní? Aby se to třeba zpomalilo, ten proces. Tak doma já to vítám, jako. Co doma vítáte? Dáte se, když mi doma tuhne, říkám, doma já to vítám.
jsem se ptal, když mi žena doma tuhne. Jo, když vám žena doma tuhne. A vy říkáte, když vám žena doma tuhne. Já myslím, že se ptáte na mě. Ne, že se ptáte na sebe. Ne, a že říkáte, že to vítáte, to taky nevypadá. No to vypadá. Smažme to a znova. No, když takže vám, když vám žena doma tuhne. Ne mě, ale... Vám žena doma ne, příklad, tuhne. Příklad, někomu žena doma tuhne. Vidí to, no. Že mu tuhne. Tak jak psychosomaticky to aspoň brzdit? No, na to je potřeba oba, že jo? No dobře, je, no a tak co, ale co mají dělat ty no, v podstatě... Moje zoufalá, že tuhne, nemůže tomu zabrát. Mm. Protože se nejsou schopný možná domluvit na tom, že ona by mohla se vrátit zpátky k té své roli. No, protože no. To jako beze slov nejde. To se musí prodiskutovat. To se musí to jinak než a tím, může že... A se jí to říct? Jako, zlato tuhneš už neunosí. No, někdy jiná možnost není. Prostě musíte ty věci říkat. No ne, ale může se stát, že řeknete, půjdeme k vám, já řeknu, promiňte, žena mi tuhne. Ona řekne, co si to dovoluješ a už ji nikdy neuvidím. Jako. I to je možný. No, čili místo tuhý nemám žádnou. To je léčba jako... Co? No, někdy je to záchrana. Jo, že si najdu novou měkoučkou. Jasně. Jarmila Klímová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanou. Buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.